Já jsem Mára, jsem z týmu Stay Hero a dneska pro vás mám takový trošku u nás netradiční video. Bude to spíš takový tripovací, jedu dneska za Martěsem do Prahy, protože jelikož jak tam teď začal studovat tu vysokou školu, vlastně celý týden, dejme tomu tam, vidíme se možná tak jeden den o víkendu, tak nemáme úplně moc čas něco točit a dělat nějaké zase ty naše krávoviny. A takže teďkonc mě o víkendu vlastně pozval, aby jsem za ním přijel ve čtvrtek do Prahy, že dáme nějaký video prostě v Praze, obejdeme nějaký spoty, cokoliv takovýhleho. A večer půjdeme na Balkán, na co se těším úplně strašně moc nejvíc, protože jsem tam nikdy nebyl. Mí píšou, jak to tam úplně super, si se mrknu v pohodě. Dávají tam odsaď ty videa, těším se strašně na tu čtvrcovou odpruženou plochu, na který určitě zablbneme, jámu, všechno tohle z toho. Takže si myslím, že to bude parádní video. Bonus k tomu, ještě v neděli ráno, někde od 10.30 nebo jak, tak máme zamluvenou InMotion halu, jdu tam se Sebíkem, s klukama z Freemove, takže si myslím, že tam zabombíme a bude to parádní den. Pak se rychle musím vrátit, aby jsem stihl páteční naše kroužky US Academy, který tady vedeme, takže to bude docela náročný. Rozhodl jsem se, že nikam nejedu autem, protože když jsem to počítal, tak vlastně mě to vyjde tak 10x dráž. A jelikož jsem teďkon student, tak si můžu jet vlastně za pár korun do té Prahy, vyjde to asi na 37 korun úplně směšnejch. Takže je to určitě lepší a bude to aspoň zajímavý, že jo? Autem jezdím furt všude, tak proč jednou taky nejet někam autobusem? Vtipný je na tom, že vůbec netuším, kam mám jít, protože mi Marťas nebyl schopný ještě poslat adresu. Takže asi tady půjdu do Starbucks nahoru na kafe. On končí za nějakých 45 minut ve škole, takže mi snad pak dá vědět, kam mám jít, nebo mě někde vyzvedne. Nemám šejna. Ramana na mailu. Okay. Tak jdem. Okay, takže už jsem se konečně dostal za Martěsem. Ty vole, co mám spadl. Dobrý. Vylezli jsme hnedka na střechu k ním na barák. Takže hnedka první takový dobrodružo.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're dreaming. Skoro jsou hodinu, vyrážím na Balkán, za chvilku nám jde nějaký bus, takže nestíháme. A ještě jim k tomu nejezdíme, i tak prostě, chápete to, oni byli v posledním patře, 8 pater. A každý den to běhají a nejezdím ten hlavní, takže my tady upalujeme a snad to stíhneme. Čepa Žilevského, ty vole, Žilevského je na pičku. Kam? Ty jsi tady doma, dělej. To je pravda. Tam? Jo, tak teď to určitě stihnem. Here we go. Já jsem teda úplně zničený, ale je to tam naprosto super, ta čtvercová plocha je úplně parádní. Víte, co je nejlepší? Potkali jsme tam skvělýho dobrovolného trenéra. Jo. Ještě to uvidíte na záběr. Jo. Budete tam mít, to už jste určitě asi viděli spíš. Je tam prostě trenér, který jakoby, myslím, že není úplně gymnastický postavy, ale radit umí. Ale ne, tak on, jako my proti tomu panu nic nemáme. Ne, samozřejmě ne, to byla to sranda. Jako v pohodě, akorát. Akorát on to sám říkal, možná tam je slyšet, že říkal, že je vlezlej sám o sobě, a to je pravda. Protože to je prostě dobrovolný trenér, jak se dělají takový ty pranky, jako třeba dobrovolný mechanika, tak takhle byl dobrovolný trenér. Jako, ale jinak to bylo parádní, poznali jsme spoustu lidí, potkali jsme se tam s klukem ze Žďáru, co jsme vůbec jakoby netušili, taky že tady začal studovat na vysoké škole. Tak je druhý den ráno, někde 8:30, jsme se vyspali, dali jsme ráno vajíčka a teďka míříme do hostelky, kde budem tak hoďku a čtvrt a pak už já musím do InMotion haly a Marťa zde do školy, což mu vůbec teda ale nezávidím. Jak jinak, ale život studenta. Studovat se musí, jo, takže tak to je. Tak já mám po fitku, takový jako fitko nic moc, stalo to, no, peníze. A nic tam skoro neměli, takže z toho úplně takový nadšenej nejsem, nicméně už jsem se rozloučil s Marťasem, protože říkal, jestli ještě něco dojede, on stejně potom jde do školy a já teď jdu hledat trasu do InMotion haly, tak tam se trefím, no.
To je fakt nejtěžší věc, je dostat se s tím. In motion haly mám přesně nějakých 35 minut cestu, za 45 minut mi to jede, takže doufám, že se nikdy nezdržím a aby jsem stihl bus. Ale jinak teď právě v té In motion hale, tak jsme byli s Mikim z Freemu, se Sebíkem, Slovou. A bylo to úplně parádní, skákal jsem skoky, který jsem se hrozně bál. Tam do té jámy jsme se fakt vyblbli, byla to bomba, takže myslím, že ty záběry, které jste teďkonc viděli, byly povedený a jsem za ně fakt strašně moc rád. No, dál tohle z toho už asi bude konec videa, protože pádím na bus vlastně a už jedu domů, kam teďkonc půjdu jenom si dát humus prchu a hnedka pádím na naše US Academy tréninky na www.usacademy.cz, se můžete o tom dozvědět víc. Máme to po celý Vysočině, budeme rozjíždět určitě další města a bude toho mnohem víc. A já se s váma loučím, doufám, že se vám video líbilo. Určitě hoďte like, hoďte odběr, vidněte na zvoneček, ať už vám neuteču žádný naše videa. Teď určitě budeme kopanou natáčet si techniku právě, aby jsme takovýhle videa mohli točit častěji, protože já to furt točím z iPhoneu. A nevím, jakože není to úplně tak pohodlný to z něj točit, že jo, přece jen to GoPro třeba si můžete dát do pusy, na tělo, kamkoliv a můžete s tím běhat. Takhle máme ten stabilizátor sice, ale není to úplně top, takže v budoucnu to bude určitě lepší. Tak jo, já se s vámi loučím, mějte se krásně a čau. Ty ještě nenosíš naše Stay Hero clothes? Rychle to naprav na www.stayhero.cz a přidej se tak do naší Stay Hero family.